Ahoj, my vás zveme na zimní motolici, první ročník zimní motolice, která se bude konat 15. prosince v paláci Akropolis a navazuje na sérii 7 letních koncertů motolice, který jsme vždycky konali venku pod čerým nebem, tak teďka zalezeme v prosinci do klubu. Kompletní výtěžek, 100% ze vstupného a vaše dary vždycky putovaly na daci Národ dětem. Ovšem, potřebuju teďka trochu pomoct uskutečnit tuhletu zimní motolici, takže část cen, který věnovali moji partneři, jako je Lucafé, Smilebox, tak si můžete koupit a podpořit tím organizaci motolice, aby potom čistý výtěžek mohli jít na daci Národ dětem. A budou nám hrát Bucina Torres, to je 12členný těleso, fantastický, nadupaný, skvělý. Zaspívá nám Klárka Vytisková, zaspívá nám Andrew a I am Kuba. A afterparty se ujeli Navigators DJs, což je Tomáš Konůtka a Honza Pospíšil, takže to bude party až do rána. Budete mít možnost se vyfotit jak s Klárkou, tak s Ondrou. Lupeny můžete kupovat v síti Ticketstream, ale byla bych o moc raději, kdybyste využili Music Cluster. Doufám, že moji motolici podpoříte. Tak, Aginko, řekneš webovky? www.motolice.cz motolice.cz. No, a co děláme na motolici, řekni. Sbíráme tam penízky pro děti, které jsou plešatý, nemocný. Ano.